Tak jestli hledáte Olgu Tlučkovou, tuž to jsem její, jo. Ale nebudeme tu stát. Pojďte dále. Já se půjdu co si hodit lepšího na sebe. Vy se tu zatel rozhledníte. Dojte si kafe. Ale půlku nic, co? To by se vám kamera třepala v rukách. Ale já furt mluvím s vámi po našim, aby tomu bodej rozumíte. Tak já se budu snažit mluvit spisovně. No tak ty básničky, no to já jsem skladala už myslím v předškolním věku. No potom vis-a-vis ve škole, tak dětskám pro potěšení, pro legraci. No a tak mi to nějak zůstalo až do toho duchocovského věku. No a teď skládám ponejvíce v noci, když nemůžu spát. Protože koukat se na peříčko, to není moje parketa. No a od malička jsem tež ráda kreslila, malovala, však jsem si to taky zvolila jako svoje povolání. Ve škole jsem učila výtvarnou výchovu. No, potom jsem ze školy zběhla, ale kreslila jsem pořád. Tak já sama mám spoustu zájmu, já se nenudím. Já šiju, maluju, vyšívám. Ráda bych chodila na hory, no ale nemám s kým, sama se netroufám a ti chlapi, to už je všecko kaput na nohy. Řekněte mi něco o Františkovi. Asi vám to bude divné, ale opravdová láska a takový pocit domova, a takové spokojené domácnosti, to jsem poznala až ve svých 72 letech. To bylo takové, řekla bych, zopakování první lásky, na kterou se nezapomíná. Ta fotka je z mých mladých let, kdy se krásným mi zdal svět. Mé těličko bylo vnadné, všecko se zdalo tak snadné. Vzduch čistý, příroda svěží, což se dnes tvrdí nedá stěží, ať zdánlivě jdeme vpřed. Jeden pyšný sedlok chtěl honit parádu, koupil se buřín a oholil bradu. O dualajne, kobzole jsou fajne. O dualajne, kobzole jsou fajne. K počtu svých let přiznám se hned. Nekončí et. Už 30krát končí na ac. O čem mám psát? Dětství jak mraz, pak velký čas, zbělil mi vlas. Mír jak můra, pouze sůra, východ, ura. Čas utíká, spoura vzniká, co kritika? Ta za bůra popře štura. Západ, hurá! Lidé se dívají, co to za halama, na hlavě moklobuk, z butu vtrčí slama. O dualajne, kobzole jsou fajne, o dualajne, kobzole jsou fajne. Každý kraj má svoje nářečí a každé je trochu jiné. Lidé se ho opatrují tak jako stříbro rodinné.
jiným snobí se ho dozněvožo, odkaz předku v ním nevidio. Mluvit, jak u ní mluvili, se po někěří i stydio. Už jinými staři mezi sebou mluvíme po našimu. Jak umřem, slychať už nebude tu našu mateřštinu. A je to tako pěkno řeč. Měkutko, jak střítka chleba. I Petr Bezruč se často z ní pojčoval, co bylo třeba. Některé slovka jsou jadrné. Pekarščok, švrlok, hrotek. My na kvítek zaš majchlovne. Iskerka, kuní drotek. Na řečím písol i spritku goj a celý svět mu tlesko. No z jiným ohrnovala ta inteligenca Česko. Tvý řeči nelze rozumět, ty lysohorské hochu. Ale lza, jen však ty mu měť, to i kve vyšší trochu. V Bruzovicách čap či vrana v Kolípce mě nechali. Vyrostla jsem a rodiče na školy mě poslali. Študovala jsem v Těšině a jsem tam meškala. A do domu na nedělu vlakem vždycky jechala. Hleděla jsem mě přepasnout za stavku do Bratice. Bo z ní ve slunných dňách bylo vidět na Bruzovice. Jak by se na mě usmíchal bruzovský kosteliček. V ten čas ještě pěkně žultý, ta jako Petr Klíček. Z nadražové fričku gipko pěšky jsem se pustila přes hoj, skotňu a po příšnici ku chalupě mířila. A druhý den popoledňu na vlak zaš šmarovala. Z Dobratic na Bruzovice vždycky se podívala. O mojí stařince. Co po nohle, to po ďoble, tak stařinka pravili. Choťba škol vela neměli, málo kdy se mylili. Měli svoje zkušenosti, chybami se učili. Žili skromně, šanovali, ale zaž neskrblili. Pro potřebných vždycky měli otevřetu ruku. A hlavně dobro robili bez velkého hluku. No bo tam se nebranili, ale zvažovali, či přirodě nezaškodilo, aby věc získali. Bo prv se rozhodovalo srdcem, nejen umem, a zbrklost vrhněmívala nad celským rozumem. Změnila se k nepoznaniu ta krajina Slezska. To, co kejsi bivovalo, už neplatí dneska. Havířova roba šla vožinať trovu, tak řekla chlopovi, ať podojí krovu. Odu a lajne, kobzo lesu fajne, odu a lajne, kobzo lesu fajn. Havíř vlíz do chlíva, chtěl podojit byka, co to za potvoru, že mě dobo mlíka. Odu a lajne, kobzo lesu fajne, odu a lajne, kobzo lesu fajn. Hned jak se skončila vojna, ta druhá světová. Pán Bůh s Petrem se vydali do Evropy znova. Chtěli zjistit a splnit lidem, co by se tak přali. První ho potkali Němca. Tak se ho zeptali. Že se piceš, pane Bože, chci zpátky Sudety. Nic ti nedum, zařmil pán Bůh. Fašisto prokletý. Potkali Poloka. Ten chtěl posunout hranicu. Jestli to nepůjde dále, tak po Ostravicu. Ani napad. Čech
kozech pláčky. Měl jsem kozu, pěkňočku, ni krypla. Naroz se mi rozně mohla a do týdňa stipla. Tož ty bys chtěl novou kozu, usměl se pán Bůh slibně. Nechcu, ale sused mu tež taku, tak ať mu tež stipně. Do kostela už moc nechodím, ale jak jdu, vždycky se vzpomním na básničku, kterou jsem pochytila od mojí mamky. Stěžoval se mi pan farář, jak mě potkol na schodách, že lidé místo kostela vysídují v hospodách. Vždyť v kostele je tak krásně, při hudbě tam zpívají, proč v té smrdu té hospodě lidé vysedávají? Církevní hudba je vážno a zpěv tak grozí maňu. V hospodě se prospěvuje, že je chuť k tancovaniu. Kdyby kostelní pěsničky byly tež tak veselé, lidé namísto v hospodě seděli by v kostele. Jak pak je dnes u nás doma? 10, 20, ale jo. Fritky místky mletí zprava. Před bezručím stojí krava. Hněval hlupu pravý ostryk. Žodno krava, je to byk, na kterým Evropa sedí a na riviéru hledí. Na ruce mu holubicu. A syn Čiska, co tam líču na těch bruslách kolečkových, furt po schodách mramorových, z hora na dům skokaju, až do tmy hulakaju. Starorobka strachem pišti, vždyť se to za chvíli zništi, že jí stěry nezlízko, nezdrapí za ušisko. I choď jsem už sama vraska a bíle mu vlasy. Dechu chybí, revma na chlup předpoví počasí. Nevňukům a nevšimům se trablův a neduhův. A vyjdu se do přírody, to mi dodo vzpruhu. Pokud cítím vůňu lípy, lesa v trově kvíti, vidím včely lítat z ula, jak slunečko svítí. V povětru vtoky, motyle, slyším šum potoków. Chcu v tym pěkném světě požít ještě paru roków. A já věřím v převtělení, bo život je krátký, tak se na svět budu hledět, vrotit zase zpátky.